Jde na chirurgii chraptící člověk a říká: pane doktore, já mám tvoj potíže s hlasírkama. A ten chirurg říká: to jděte na ORL, tady je chirurgie. A on říká: já vím, ale mě říkal jeden léčitel, že to mám od toho teraz, že mám strašně dlouhý přirození a veškerá krev se nahrne tam a hlasivky jsou nedokrvený. A on říká: no a vy byste to chtěl zkrátit? A on říká: no kdyby to šlo, tak prý by to pomohlo. No tak mi podepište revers, že to žádáte, a já vám to udělám. Tak mu zkrátí a říká, že za 14 dní se má ukázat. A on přijde za 14 dní a říká: dobrý den, pane doktore, jak slyšíte, tak to pomohlo. Ale abych vám řekl pravdu, já nejsem spokojen. Víte, moje žena jak byla radši, když jsem chraptěl, a taky milenky, a kdybyste vy jistě tady v lednici schováváte ty odřezky, kdybyste mi to zase přišel. A chirurg říká: žádný odřezky neschovávám.